Nejrychlejší a 45. ročníku na Český Krumlov. Od které jsme tam mluvili už včera, to znamená třetí vítězství. Opecký dotáhl ten hat-trick do konce. Poháry. Jak už jsme říkali, po třetí za sebou. Hat-trick se povedl Honzovi. Společně s Pavlem celkově to pro Honzu čtvrtá výhra v rámci rally Český Krumlov. No a protože vítězná posádka je letos z České republiky, tak zazní hymna naše krásná. Jan Topecký, Pavel Dressler a Škoda Fabia R5. Ano, první místo letošní rally Český Krumlov 2017 ještě jednou. Jen pojďme hezky zaaplaudovat, jak se sluší a patří. Honza Topecký, Pavel Dressler, Škoda Motorsport.
Patriku. Samozřejmě poháry za absolutní pozadí, za vítězství také v rámci Evropské rally trofeje. Vítězství určitě dva. To všechno vyhráli. Šampáňou žlíko. Já jsem si dovolil tu zvláštní otázku.